Hezký večer, já chci poděkovat organizátorům za ten seminář, myslím, že se to velice daří. A já budu mluvit o poválečné československé filozofii a jejím vztahu k Hegelovi. Prosím pěkně, má to být takový, řekněme, mapující přehledový text, který je součástí širší práce, která sleduje Hegeliánství jako, řekněme, recepci Hegelova díla v českých zemích od počátku až do současnosti. Je to tedy, řekněme, výsek z textu, který jsem nepsal sám, ale který psala se mnou Tereza Matějčková, takže zároveň strategicky z tohle důvodu já budu nucen udělat jednu pozoruhodnou věc, a sice nemluvit například o Milanu Sobotkovi, jakkoliv budu mluvit o poválečném hegeliánství v českých zemích. A to proto, protože velice kvalitní medailonek nebo analýzu toho Sobotkova díla právě připravovala Tereza. Nechci dělat referát z její práce tady. Další poznámku, co k tomu chci mít, je to prostě žánrové intellectual history. Snažil jsem se zasadit trošičku to hegeliánství i do, řekněme, společensko-politického kontextu. V té poválečné filozofii to myslím poměrně i podstatná záležitost. Konečně tím, že říkám, že jsem udělal tu vynechávku, je to teda Sobotka a zároveň tam bude chybět Kosík, tak nabízím tomu, kdo by měl zájem a chybělo by mu to, tak tady mám asi 6 výtisků té celé věci, takže je to k dispozici. Úplně poslední věc, než se do toho pustíme, teda doufám na rozdíl od Pereklína, že toho Hegela na triku nemám, takže doufám, že ho ani mít nebudu potom. Já budu mluvit o období počínaje tedy řekněme, únorem 1948, a tím, že všichni víme, že vlivy komunistického převratu se velice rychle prosadily i do té sféry ideologické a zvláště tedy badatelské nebo institucionální výuky, a že okamžitě pochopitelně strana monopolizovala i filozofii. Paradoxně pro nás komunistický režim podpořil vznik nových středisek filozofického výzkumu a výuky, zase ovšem jenom marxistické nebo marxisticko-leninské nebo stalinistické verzi. Já se pokusím teďka v té první části tvrdit, že recepce Hegelova myšlení překvapivě byla jedním z základních katalyzačních momentů té poválečné filozofie a v zásadě tím bodem obratu, který potom můžeme nějak bezprostředně vztáhnout k té, řekněme, nové československé filozofii v 60. letech. V období 1948 až 1956 se dá tvrdit, že se s Hegelem v zásadě nesetkáváme, nebo se s ním setkáváme zcela minimálně. To ovšem neznamená, že by Hegel nebyl studován, on patřil, to taky samozřejmě víme, k několika málo autorům, kteří byli, řekněme, mimo index, nebo kteří jejich studium bylo v zásadě podporováno. Dalo se mu i veřejně věnovat. Ale stejně až do toho roku 1956 s výjimkou opravdu zcela marginálních věcí nemáme žádnou badatelskou práci významnou věnovanou právě Hegelovi. Tahle ta záležitost se mění a mění se právě, domnívám se, že to přelomový rok je rok 1956, a sice opět trošku možná překvapivě z důvodu událostí, kterou bychom nespojovali s vývojem v české filozofii, a sice s Chruščovým tajným referátem na 20. sjezdu komunistické strany Sovětského svazu. Totiž tenhle referát, který byl teda tajný, ale okamžitě se o něm všude vědělo, tak tenhle ten referát ve všech zemích sovětského bloku vyvolal poměrně otevřené diskuze a někdy revizionistické tendence. V Československu sice nic tak silného jako v Maďarsku 1956 nebo polské události nebylo, ale i tak došlo k zahájení diskuze, která byla v zásadě intelektuální snahou o zodpovězení těch otázek, které klade právě Chruščov, a sice jak se máme vyrovnávat s tím takzvaným kultem osobnosti a jakým způsobem máme bojovat s takzvaným dogmatismem ve straně. Paradoxně právě tahle ta Chruščovova výzva je u nás recipovaná jako obnovení hlubšího zájmu o Hegela, který nám má
zprostředkovávat nebo umožňovat právě nové posuzování základů marxistické teorie a tudíž obrodu komunismu jako takového. Ta druhá událost, která je myslím velmi významná z hlediska Hegelova vlivu u nás, je v roce 1953, něco dříve, ale to momentum to teprve nabíralo, publikace českého překladu Leninových filozofických sešitů. Protože to jsou Leninovy filozofické výpisky, ale tyhle ty výpisky kromě jiného pojednávají o Hegelově Wissenschaft der Logik a činí, nebo výslovně poukazuje k Hegelovi jako podstatnému autoru z hlediska porozumění tradice marxisticko-leninské filozofie. V roce 1956 potom skutečně vidíme rapidní nárůst zájmu Hegelovu filozofii. Ta potom kulminuje v letech 1964 až 1966 a je to tedy to, čemu se chci teď věnovat nejvíce. Odsouzení kultu osobnosti znamenalo určitou proměnu dobové atmosféry. Bezprostředním odrazem této proměny byla série článků, byla taková diskuze, která proběhla na stránkách literárních novin. Zahájili ji velice slavně Karel Kosík, potom do toho přispěli Ivan Sviták a další. Ten první Kosíkův článek se jmenoval přízračně Hegel a naše doba. A v tomto článku Kosík navrhuje využít Hegela k lepšímu porozumění Marxovi, či tak jak Kosík v tomto období v zásadě svoje postavení formuluje, jako možnost odstranění stalinismu ve prospěch návratu k ideálu leninství. Kosíkovo vystoupení vedlo, nehledě na to, že tedy vyzývá k návratu k leninství, vedlo k prudké reakci ústředních orgánů komunistické strany, která kulminovala v něčem, co dnes teda taky je velice neobvyklý fenomén, a sice došlo k usnesení ústředního výboru komunistické strany Československa 24. března 1959. To usnesení nese název Zpráva o současné situaci ve filozofii. A tato zpráva o současné situaci ve filozofii odsuzuje odchylné hodnocení překonávání důsledků kultu osobnosti na úseku filozofie. A hovoří se tam o sílícím vlivu buržoazního novohegeliánství a nárůstu revizionismu. Ten novohegelovský revizionismus přeceňuje podle hodnocení ústředního výboru Hegelův vliv na vznik marxismu a marxistické materialistické dialektiky. Kritika tohoto studia, jak potom studia Hegela, tedy je vedena i na odborných platformách. Jaký byl tento novohegelovský revizionismus? Kritika ústředního výboru nebo těch řekněme, zastánců tvrdé linie v odborných časopisech se zaměřuje na to, že zde získali vliv existenciálně ladění hegeliáni, to znamená i Polit, Kožev, podle jich jsou revizionistů Lukáč, Lefebvre, že tyto interpretace zdůrazňují motiv odcizení, redukují dialektiku na dialektiku subjektu a objektu, odlučují vědu a ideologii, odlučují filozofii a dělnické hnutí a komunistickou stranu. Hlavní problém toho tvrdého jádra kritiků s touto verzí hegeliánství spočívá v tom, že podle nich samozřejmě se hegeliáni snaží interpretovat protiklady jako nepřekonatelné, čili obhajují podle soudu těchto kritiků nutnost válek, nutnost třídních protikladů a tak podobně. Čili pravověrní, řekněme, marxisté mají za to, že Hegelův vliv pokřivuje vizi dějinného vývoje nebo vytváří iluzi, jak oni říkají, dohotovené skladby dialektických momentů dějin. A potud představuje tedy toto čtení Hegela tragickou filozofii šířící nálady rezignace, nevíry v možnost skutečného dějinného pokroku. Ovšem, já se mohu domnívat na základě toho studia těch pramenů, že v zásadě tady začíná skutečně nějaký reálnější filozofický dialog, který je tedy samozřejmě v tomto období mířen k základním otázkám marxistické filozofie. Ovšem to je právě to, k čemu vyzýval svým způsobem právě ten 20. sjezd komunistické strany, k boji proti dogmatismu, proti zkostnatělé a formalizované verzi marxismu. Hegel je potud katalyzátorem tohoto filozofického étosu. Na druhou stranu chci říct, že v tom období 1956 až 1959 sice tedy řekněme, ta diskuze opravdu velice výrazně se týká právě Hegela a jeho vlivu na
kritici marxismu, zvlášť na raného Marxe pochopitelně, ale nesetkáváme se úplně s pracemi, které by bezprostředně studovaly Hegela pro Hegela. Máme v zásadě Hegela vždy vstaženého tedy k marxismu. Tak, já se tady ukončím ten první bod. Mám tedy za to, že v zásadě ten novohegelovský nebo buržoazní novohegelovský revizionismus je, kromě toho, že komunistická strana zcela explicitně v tom svém usnesení a potom v pozdějším filozofickém bestselleru autorů Hegela, Netopilíka, Ideologický boj v české filozofii, odsuzují právě toto jako první revizionismus v českých zemích vůbec, právě hegelovský revizionismus. A je tedy po mém soudu skutečně katalyzačním procesem 60. let. Já, jak jsem říkal, vynechám ty bližší charakteristiky díla Milana Sobotky a Karla Kosíka, ale budu se věnovat aspoň v nějakém kratonkém ohledu Ivanu Dubskému, Janu Patočkovi podobně. Tak. Ta nová atmosféra 60. let se projevuje postupným přehodnocováním dosud těch odsuzovaných postojů. Já za chvilku budu citovat z Dubského, kde v zásadě se vztahuje k událostem o rok mladším, ale to, jak je hodnotí, je diametrálně odlišné od toho, jaká byla, řekněme, ta pozice v roce 1959 ještě. V tom 60. letech se tedy mění zároveň i do jisté míry tematická jiná perspektiva československé filozofie. Všimneme si, že velice silně se objevuje jako badatelské téma vliv tedy Hegelovy filozofie na raného Marxe, zvláště na Marxe ekonomicko-filozofických rukopisů, a rozvíjí se dál interpretace dialektické metody. Další témata, která jsou ale spojena s Hegelovou filozofií a která dokonce integrálně jsou interpretována od Hegela, jsou motivy práce, odcizení, temporality a dějinnosti. Ivan Dubský ten hodnotí novou situaci ve filozofii jako antropologickou vlnu, jež byla vyvolána otřesem po 20. sjezdu komunistické strany. A jako snahu o přehodnocení pojetí vztahu individua a státu, společenské dějiny, existence, otázky člověka vůbec. Cituji z Dubského: přestože nebyla tato nová pojetí přijata na začátku s otevřenou náručí, tohle píše v roce 1960 a v 59 bylo to usnesení, to není to otevřené náručí, přece jen postupně zdomácněla, takže o tématu tak příslovečně antropologickém, jako je odcizení člověka, se dělají vtipy v kabaretech. Dubský sám se věnuje filozofii Hegelově již v tom revizionistickém období, kdy hodnotí Hegelův vliv na formulaci marxistické a materialistické dialektiky. Postupně se obrací, podobně jako jiní ti antropologicky orientovaní autoři, problému raného Marxe. Ve své hlavní publikaci Hegels Arbeitsbegriff und idealistische Dialektik, čili Hegelův pojem práce a idealistická dialektika z roku 1961, vykládá Hegelův idealistický systém skrze nebo z pozice určení lidské práce, respektive přisuzuje právě určení práce ústřední postavení Hegelově myšlení. Charakterizuje tam taky blíže pojem odcizení. Práce, co by klíčová podoba vztahu člověka ke světu, co by právě ta modalita subjekt-objektového vztahu, která je nejpodstatnější, rezultuje v odcizení subjektu, jenž se zpředmětňuje. Tuhletu svoji interpretaci opírá Dubský především o Hegelově System der Sittlichkeit a fenomenologii ducha. Podle Dubského je filozofická antropologie, co by základní tendence člověka naší doby, produktem vybudovaným na, cituji, rozvalinách myšlenkového kolosu Hegelova systému, a od té doby se nerozrůstá ani ne tak do hloubky, jako spíše do rozmanitosti. Ta obroda filozofického života se projevila ještě na takových úrovních, jako byla například rehabilitace Jana Patočky, který od roku 1964 pracuje jako editor ve filozofickém časopise. V roce 1968 se nakrátko vrací na Univerzitu Karlovu. Patočka se Hegelově filozofii věnuje tangenciálně již v předválečném období a během války.
To, o čem se úplně neví, a dovolím si na to upozornit, je to určitě zajímavý materiál. V zimním semestru roku 1949, těsně předtím, než je nuceně odejít z filozofické fakulty, přednáší o Hegelově fenomenologii ducha. Ten přednáškový cyklus je zachován v manuskriptu v Patočkově archivu. Je to, dá se domnívat, vzhledem k tomu, jaké bylo publikum právě těch přednášek, i když ten vliv se obtížně dá nějak prokázat a kvantifikovat, tak jistě to byl jeden z podstatných inspiračních zdrojů té nové generace poválečných českých filozofů. Patočka publikoval Hegelovi samozřejmě jednotlivé články a ovšem nejvýznamnější příspěvek nehledě k Patočkovi si myslím jsou především ty překlady fenomenologie ducha a estetiky v letech 1960 respektive 1966. Obě jsou zároveň, druhá estetika je doprovozená Patočkovou rozsáhlou studií. Rozpracování motivu práce, které se objevuje jako to výsostné téma české hegelovské interpretace v tomto období, směřuje i k vyhraněně temporálním interpretacím, které kladou důraz na povahu oddálení a zadržení žádostivosti v práci. To znamená, možná teda, teď nevím, v který z té verzi, ale nerozumí tý gehente, begírde, tý potlačení nebo zabrždění žádostivosti jako umenšený nebo řekněme méně intenzivní, ale spíše jako oddálený. Rozumí tomu temporálně. Je to zadržení žádostivosti v práci, je to potom motiv časování lidské existence v praktické činnosti a dokonce motiv odkrývání temporality lidské existence jako takové právě skrze tu aktivitu práce. V tomto duchu se s tím setkáváme tedy jak u Kosíka nebo taky v té velice zajímavé interpretaci nebo práci Jiřího Peška, ta dialektika dělby práce a sebestrukturace a perspektivnost člověka nějak. Léta 60. kulminují v roce 1964 až 66 hlediska zájmu o Hegela, a sice například 6. Mezinárodní kongres Hegelovy společnosti se pořádá v roce 1966 právě v Praze a v roce 64 a 66 dokonce vychází ve filozofickém časopisu monotematická čísla věnovaná Hegelovi. Tak, na tomhle místě je právě ten předěl, tady bych, nevím, kolik mám času. 10 minut. 10 minut. Tak já jsem chtěl, kromě toho, že teda přeskočím Sobotku a Kosíka, tak jsem chtěl udělat ještě to povídání, které do jisté míry možná se dá říct, že alespoň v tomhletom velmi přehledovém smyslu chybí, a sice jakým způsobem se vůbec hodnotilo Hegelovo dílo v oficiální normalizační filozofii. Je přízračné pro tohle období, že víceméně zopakuje nebo navrátí do ústřední místo ty interpretace, které platily ke konci 50. let. A ovšem i s tím, že stále Hegel zůstává uznávaným a významným autorem. Studium Hegela, jak známo, doporučuje jak pochopitelně Marx sám, tak k tomu radí Engels, z něho tedy cituju to, co jsem si dal do názvu toho povídání, sice bez Hegela to nejde. Radí k tomu Lenin, ale i například Zdeněk Nejedlý. Převládající oficiální názor, který vyjadřuje právě ministr školství Zdeněk Nejedlý, to vyjadřuje v 50. letech, ale potom se to cituje rádo i v 70. tak ten tedy odsuzuje dřívější filozofickou tradici v českých zemích, co by banální utilitarismus, odpor proti abstrakci, chybělý, jak říkal Zdeněk Nejedlý, jedním slovem Hegel. Ovšem studium Hegela bylo podřízeno interpretační a výkladové perspektivě, kterou jednoduše se dá pochopit jako tak, že k Hegelovi lze přistupovat jedině přes klasiky marxismu-leninismu, to znamená retrospektivně z pozice marxismu-leninismu, jedině prostřednictvím marxisticky kritického studia Hegela. Hegel se v tomto smyslu stává oficiálně studnící podnětu pro další rozvíjení marxismu-leninismu. Ovšem,
Marxismus se zároveň považuje za skutečného dědice Hegelova systému, nikoliv západní buržoazní filozofie. Smyslem toho nároku je, že marxismus integruje Hegelovo stanovisko v rámci celkových dějin světového vývoje a rozumí sobě samému marxismus jako jejich završení. Marxismus se tudíž ujímá Hegelovy filozofie jako překonaného, ale geneticky předchůdného světového názoru. Proto bylo taky právě Hegelovou zásluhou, že Hegel přispěl k možnosti vynoření se světového vědeckého názoru a proto také oficiální filozofie zdůrazňuje či klade důraz ve svých interpretacích na formulaci rozpracování dialektické metody v abstraktním smyslu, nikoli v tom konkrétním vypracování. To ovšem ještě stále ve všech těch pracech vždy znamená, že Hegela nelze studovat samoučelně, ale že musí být vždycky stavěna tedy do perspektivy. Klíčový termín kritiky marxistické filozofie proti Hegelovi je termín mystifikace. To je termín, který v zásadě určuje Marxovu dialektiku jako jedinou dialektiku reálnou, odrážející reálné materiální vztahy a dějinný vývoj, zatímco Hegelova dialektika je mystifikující v tom smyslu, že její idealistické jádro, řečeno s Feuerbachem, nebo myšleno již dřív s Feuerbachem, nepředstavuje nic víc než teologické nebo nevědecké myšlení. A potud nejde o skutečný samovývoj, což je tedy výraz, na který klade důraz marxistická teorie, nýbrž o mystifikaci takového vývoje. Marx, když slavně vybízí převrácení Hegelovy dialektiky z hlavy na nohy, tak pokračuje ten citát, tak aby se v mystické slupce objevilo racionální jádro. Ta mystická slupka, ta mystifikace jsou tady zástupné termíny. Podle téhle interpretace Hegel pracuje s dialektikou ve smyslu pouhé predestinační cyklické teorie, čili u něho pojmy jsou svým způsobem monády, jež jsou ve svém uskutečnění již obsaženy předem. Marxistická teorie se všemožně brání podobnému soudu o své vlastní dialektické metodě. V nároku toho převrácení dialektiky z hlavy na nohy je třeba číst pokus o vymezení marxistické dialektiky právě jako samovývoje. A v tomto smyslu jako takového vývoje, který nelze v jeho dřívějších, nelze, řekněme, dedukovat z dřívějších podob nebo ze skladebních prvků ty stupně nové. Marxistická dialektika není prosté převzetí Hegelovy dialektiky, ale je to její zrušení, což má zároveň znamenat kritické osvojení a rozpracování na materialistických principech. Marx není Hegelův epigon, to je ta hlavní teze. Potud nás taky nemůže překvapovat, že ty klíčové oblasti interpretace Hegela v oficiální normalizační filozofii jsou témata logická, protofilozofická, zkoumání filozofických základů vědy. Nejvýznamnější představitel toho oficiálního proudu bádání o Hegelově je nesporně Jindřich Zelený, který dlouhé roky byl členem Societas Hegeliana, jednatel Hegelgesellschaft a byl jako nesporně velice plodným a významným autorem. On si získal mezinárodní proslulost analýzou kritiky, logiky Marxova Kapitálu a věnoval se právě tématům protofilozofickým a základům věd. V knize Praxe a rozum, pojetí racionality a překonání tradiční ontologie v Marxově kritice Hegela, tak tam tedy Jindřich Zelený rozumí povaze sebeurčování a sebevytváření v Hegelově filozofii jako afirmaci Kantova dědictví priority sebeurčování. Hegelův filozofický podnik je motivován snahou o překonání kantovských aporí, v posledku nemožnosti naplnění subjektového vztahu a založení poznání jako adekvace pojmu a předmětu. Hegelovým řešením je potud právě v téhle interpretaci tedy rozpracování praktického vztahu poznávajícího subjektu k předmětu, jenž dialekticky překonává ten hiatus mezi izolovaným subjektem a nepoznatelným předmětem osoby. Jindřich Zelený taky analyzuje fáze Marxova vztahu k dědictví Hegelovy filozofie a tak dále. Další autoři, a tady už budu rychlejší, Jakub Netopilík, ten jako do jisté míry
nejvýrazněji zastoupil a prezentoval oficiální režimní ideologii z hlediska Hegela. A do tohoto období nelze taky nezařadit, ale opravdu spíš jenom časově zařadit, než že bych tady chtěl činit nějaké ideologické soudy, Jaromíra Loužila a Vladislava Majora. Loužil tedy studuje Hegeliánství v 19. století v Čechách, Ignácia Jana Hrnuše, Tomáše Bratránka, je překladatelem encyklopedie filozofických nauk. A Major se Sobotkou samozřejmě napsal na dlouhou dobu standardní úvodní studii do Hegelovy filozofie a věnuje se tradici novohegeliánství, nebo věnoval se tradici novohegeliánství v Německu. Hegelově filozofie byla v tomto období také věnována zvláštní čísla filozofického časopisu, ale jejich étos byl naprosto odlišný než v letech 60. Já tady skončím redakční poznámkou o 11. kongresu Mezinárodní Hegelovy společnosti, která shrnuje to oficiální stanovisko následovně, cituji. Tak, jak je obvyklé na kongresech Mezinárodní Hegelovy společnosti, nešlo ani tentokrát prvořadě o akademickou interpretaci Hegelova filozofického učení, ale především o boj mezi marxisticko-leninským světovým názorem a soudobým buržoazním světovým názorem. Děkuji vám za pozornost. Děkuji moc krát doktoru Markovi a tady je prostor pro dotazy, prosím. Dobře, já vlastně mám dotaz, jenom že jste to si podkustil tak jako programuje vřadil, ale je snadné říci, o čemu šlo a jde Sobotkou, od těch 50. let prostě. Tím, že vlastně jakoby Hegel byl jedním ze zdrojů marxismu, tak to bylo dovoleno studovat tehdy. No a jsou tam velké myšlenky. Která prostě Sobotka myslí dnes a proto to stojí za to studovat po naší sympozium, je to dokladem. Takže vlastně tady na půdě filozofické fakulty v dobách, kdy vlastně se tady dost jiné věci studovat nemohly, byla možná mít skvělý hegelovský seminář po řadu let, dostat tam řada vašich učitelů semináři a dělat to velmi inteligentním způsobem v rámci dovoleného. To bych tomu chtěl doplnit. Já si myslím, že nejsme, doufám, vůbec v žádném sporu. Tady spíš, jako, já si myslím, že tohle je něco, co se nějak přenáší, tak říkajíc ústně, že se ví, že mnoho dobré práce se dalo dělat na některých autorech i v té době a že Hegel patřil mezi ně. Ovšem, přeci jenom ten třeba přelom 50. 60. let, to už je období, které jako je, řekněme, ze zřetele. Tam to, že vlastně ty události právě toho revizionistického sporu měly poměrně dalekosáhlé významy, to je něco, co si myslím, že už se dneska moc úplně neví. Pak zjistíte, že skutečně v té době Hegel byl takovým pozoruhodným intelektuálním koordinátem mnoha autorů. Typu třeba Kundera, ve své studii Pančurových románů Mění románu, že jo, ten rok 60, tak tam on jako významnou referenční autora právě hovoří o Hegelovi. No, takže moje zájem je upozornit hlavně na tyhle ty věci, které jsou, řekněme, trošku méně známé, ale samozřejmě, že to víme, že se dá studovat. Nějaké další dotazy? Kdyby někdo neměl dotaz, tak já bych se ještě chtěla zeptat takovou trošku jako spoken. Jestli existovala nějaká jako substanciálnější spolupráce mezi třeba různýma jako sovětskýma republikama, tedy to myslím jako období, mimo tu jako oficiální sféru. Mimo oficiální sféru. Právě třeba v rámci té filozofie. Já už vlastně nevím. Protože jako tam v těch 60. letech, že to je zase úplně jiná situace, tam už se dalo do jisté míry jako řekněme cestovat a podobně, ale tady ten vliv, jako, já nevím, neoficiální, jako, jak bych to úplně definoval, tady prostě řekněme byli určití autoři, kteří se četli a kteří měli nějaký vliv, což byli opravdu hlavně ty francouzští interpreti a
a dají se tam asi sledovat nějaké vlivy, ale že bych já narazil na něco vlastně taky špatně, jako řekněme, vůbec dá dneska sledovat nějaký neoficiální deníkách, teď jsme se bavili o Černém třeba, jo, nebo já jsem se snažil dokonce malinko mluvit s lidmi, kteří bezprostředně nějak se v tom prostředí a té době pohybovali, ale to už by bylo prostě opravdu nějakou reální historie, to nebylo tak říkajíc.